Nazdar, jmenuji se Martin Dobert, je mi 32 let, již 10 let jsem členem Sokola Bohumín a od roku 2019 jsem předsedou volejbalového oddílu. Jsme nejpočetnější oddíl, je nás přes 90 členů, převážně závodního volejbalu, ať už oddílu mužů, žen a teďka nově i juniorek. A dále je tam smíšený volejbal, který je neregistrovaný, ale je to taky velká část tohoto oddílu. Hrajeme soutěže okresního přeboru, to znamená okresní přebor Ostravy a Karviné, s tím, že ženy a muži jsou v okresním přeboru Ostravy, kde je více týmů a je tam větší úroveň volejbalu, je to těžší soutěž. A ten tým juniorek, které bohužel nemají vlastní soutěž, respektive mají potom až krajskou soutěž, tak v tuto chvíli hrají okresní přebor Karvinský okresní přebor. V letních měsících trénujeme tady v našem areálu na Kuželně v Bohumíně a v zimních měsících, kdy se volejbal hraje, jakoby ten závodní volejbal hraje nejvíc, tak navštěvujeme základní školu ČSA anebo tělocvičnu při domě dětí a mládeže. Tou mojí největší starostí, kterou tady mám, tak je trénování všech tří těch volejbalových týmů, ať už tým mužů, žen nebo juniorek. A samozřejmě organizaci těch letních turnajů, které organizujeme tady v našem areálu. Ať už je to Bohumínská liga, což je jakoby dlouhodobá soutěž, anebo různé jednorázové turnaje. Je nás málo těch lidí, kteří by se tomu věnovali, ať už na trenérské nebo nějaké dobrovolnické bázi. Zatím jsem na to de facto sám, mám pár lidí, kteří mi s tréninky pomáhají, protože ne vždycky se to dá skloubit, ať už s pracovními povinnostmi nebo právě s povinnostmi trenéra u dalších těch týmů, ale většinu těch tréninků jakoby odtrénuju já osobně, ale některé ty tréninky musí vést i někdo jiný.